obec na Šumavě ležící jihozápadně od Vimperka. S nadmořskou výškou 1065 metrů nad mořem se podle polohy obecního úřadu, pošty a kostela jedná o nejvýše položené místo v České republice. Leží 5 km od pramene Teplé Vltavy. Jedná se o mrazovou kotlinu, kde se můžete setkat s mrazem i v létě. Tak někdy se mi snívá, že zas dva cůbky mám a duha zlato hřívá, mě vede zpátky k nám. Zas proletím tou brankou, až k lesu můžu jít a kleknu nad studánkou. Pramen Vltavy je jedním z nejnavštěvovanějších míst na Šumově. Z obce Kvilda se k němu dostanete pohodlným asfaltovým chodníčkem po modré turistické značce. Pramen Vltavy se nachází při jihovýchodním svahu Černé hory u hranic s Německem. Pramen, který zde vytéká, je považován za nejzazší prameniště nejdelší české řeky Vltavy. Potůček je od pramene až k Borovým Ladám nazýván Černý potok, dále již nese označení Teplá Vltava. Tak ptám se v době tání i ve dnech říjí.